Takže ahoj, tohle video je na každodenní činy. Počkejte, já se s ním přijde. Možná bude lepší. Možná. Takhle to úplně nejlepší. Tohle bude na každodenní činy, takže jdeme na to, co teda budeme použít, potřebovat nějaké na to štětce, pudr, bázi, korektor, balzám na rty, nějaký stěny, který mám tady, řasinku a to je asi všechno. Jo. Takže vždycky začínám tímhle. To je báze, když se na to podíváte, tak je to jako make-up. Je to korektor. Přiznám teď tuhle vidíčky. A je středa, jdem po Vánocích, 25. Tak, teď to zapudruju. Čelo. Vzadu nás. A očíko. Teď máme svou bázi pod bočním stínem. Já mám tuhle I Love Stage a jsou base. Ona je hrozná. Hrozná. Úplně nejhorší. Ale tak jako, když dáte míň, tak se vám s tím tak nechtělo. Teď naberu bílý stín. Nemůžete dát takovou mám tady svý palec, protože já vám třeba příští video jakoby seznámím. Jestli nanesu tenhle bílý stín na celý víčko. Si nám beru pleťovo. No? Jo. Ten si dám takhle do koutku. Pak jsem tam štěteček. Naberu si světlonce růžový stín. A dám se takhle do vnitřního koutu. Teď tam ještě teď pořádně vypráším a takhle jakoby to odvětšíme a oči opráším. Teď si vemu štětku na počesání žáz a obočí a obočí si pročíš. Teď jsem tenhle štěteček, není žádný profesionální, ale jelikož jsem na dovolený, tak vám to nemůžu natočit jinak. Jsem u babičky v Brně a má takový štětínky prostě tvrdší a já jsem si nechtěla sebou brát ten jemný štětec od Essence a hlavně ani na ten kabuki. Jo, takže ten kabuki od Essence, ten má úplně jako ty štětínky prostě jemný a
nechci. A naberu si bronzer, který mám taky v té pálce. A ten si dám sem. Teď balzám na rty. Teď to otevírá. Takhle to otevřete. To černý ručko a tady v tom je balzámek. Takže nandám si ho. Protože ten balzámek je nevrvý, tak jelikož řekněme všechno dole, prostě to musím dobře. A poslední rozinka, kterou už mám, já si myslím, no, nevypadá to úplně nádherně. Tak to bude velký. Hlavně to spodní. Takhle nějak. No a tohle má celá rutina a ještě za chvilku chci natočit video. Já vím, že to bude trapný, tak se na mě nezlobte, ale chci natočit video. Já se bojím. Bude trapný. A hlavně mě to nepůjde natočit, takže zkusím natočit moje noční rutina. Teď, když jsem se namalovala, tak se musím odlíčit. Takže ahoj a za chvilku se uvidíme.